To ještě nepije, to jenom připravuju. To si ještě nepije. A mám to všechno. Ty, poradím. Se vaři, natoč to, natoč to. Já to začím. To je show normálně. Zbýdou jenom klony, jo? Ano. Ty. No tak nějaký lid tam zbyde, ale neúplně tak 70%. Vy mi to čarova. To víš, že jo. Na celý život, jo. To je ze Staroslovenska, jo? Staroslovenska. Staroslovensko, co to je? Staročeština. Ty kráso, teď to bude video století, tohle. Ty vole. Já. Jako za Reichu. Ukaž. Jako německý soldát. Jako německý soldát. Jako německý voják. Jako německý... Hoši, pijeme... Maršál Malinovský. Jo, dáme Maršál Malinovský, pojď někdo. Maršál Malinovský. Maršál Malinovský. Maršál Malinovský. Já. Cukrem. Jo, to píše. To píše, kamaráde. Ta držka. No toč to, vole. Toč to, vole. To máme magrady. To bude brečí. Kde si to jde? Dělej, Rex. Můžete moje mis. Je, já. Já už se nedivím Klíšovi. To protáhlo. To je mocek. Já jenom ještě to dojít, ale ještě to zbytek. Ne. Potom mě úplně pálí celý příchod. Já ještě to stále. Krištof. Dělej, tak co to myslíš? To je fakt silný do prdele. Nechápeš, že tam zbyl jenom ty jo? Oh shit! What the hell is going on here? Get the fuck out! Oh yeah. Yes! Maršal Manovský. To byl normální Maršal. Už to vypněl, ukaž